vyhozen. Skvělá práce, pane Kiliáne. Dala bych vám za jedna mít tak zaplacené školné. Cože? Školné jsem zaplatil. Aspoň myslím. Nejsme žádná charita. Na zaplacení školného máte už jen 3 dny. 3 dny? Potřeboval bych něco probrat mezi 4 očima. Kde mám během 3 dnů sehnat 4 000? Co pak vypadám, že kradu? Beru až 20., což je za 2 týdny. Možná bych o jednom způsobu věděla. Já vím, že Novák nesnáší, že naše kočka má raději mě, ale když ona dobře ví, kdo z nás jí krmí. Kočka není pes, aby milovala oba své páničky bez rozdílu, to by se měl on uvědomovat. Může být pro introverta něco strašnějšího, než s někým vést diskuzi? Zatracená, neplacená práce nosiče golfových holí. Oh, tady má někdo své dny. Ha, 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 vtipy na menstruaci tu dlouho nebyly. Víš, co je dnes za den? No jistě, že nevíš, jde o mamku. Dnes má narozeniny a ty s námi měl zarezervovat dolní sál na radosti, což si neudělal. A přitom to byl jediný úkol, o který jsem tě žádala. Já věděl, že jsem na něco zapomněl. Nemyslela jsem si, že něco takového řeknu rodinnému příslušníkovi, ale řeknu to. Na oslavě narozenin své matky tě nechci vidět do doby, než přijdeš s nápadem, jaký tu vzkaženou oslavu narozenin vynahradíš. A kam mám jako jít? Pokud budeš potřebovat na záchod, tak tam nechoď. Je totálně ucpaný. Vařila jsem polívčičku a omylem jsem nabrala do hrnce vodu z fialového kyblíčku. Já vždy vztekleně říkám, aby fialový kyblík nedávala vedle modrého. V modrém kyblíku je voda na vaření a tady v tom fialovém je voda na vykonání malé potřeby. Takže kdyby něco, tak choď tady na kyblíček na malou a na velkou choď na noviny. Už jsem je rozložila v obýváku, tak choď opatrně, ať se nenatáhnou. Super. Už několikrát jsem ti připomínala a jdeš zaplatit elektřinu. Zrovna jsem se chtěla dívat na ordinaci a najednou nás vypli. Já to beru z té lepší stránky. Aspoň se po večerech nebudu muset dívat na tvůj ošklivý chlupatý ksicht. Z toho by se jeden pos... Toho si nevšímej, mami. Michale, vyber si, buď budeš ležet na pravém kraji postele vedle mě, nebo budeš ležet na levé straně vedle normálky. Já bych raději spal v křesle. To nejde, tam dáváme na noc fialový kyblíček. Kdyby se někdo z nás v noci potácal, tak ať ho zase nepřevrhne, normálko. Ze všech zel si vybral to menší, spal na pravém kraji vedle normálky. Steklina se s ní prohodila místo, aby to měla blíž na noviny, protože se jí po snězení polívčičky, kterou normálka opět uvařila, udělalo špatně. A nemohli byste aspoň přes noc nechat pootevřené okno? Na co? Víš, jak je tady pak teploučko? Jen se lehni a vydrž. Seš snad chlap, ne? Za chvilku to tu zaprdím, ty se nadechneš, ztratíš vědomí a do rána ti bude všechno jedno. Tato noc byla pro Michala doslova noční můrou. Normálka se na něj tulila a jelikož měl za zády zeď, tak neměl kam před ní ustoupit. Nejhorší bylo, když začala chrápat. To jí z pusy vycházel nepředstavitelný zápach, až se Michal pomyslel, že by se mu v křesle vedle fialového kyblíku spalo mnohem lépe. Steklina každou chvíli vstávala a běžela na noviny, no Michal byl rád, že se dožil rána. Vstal, potichu odešel z bytu a šel vybrat své poslední úspory, za které nakoupil dary, velkou kytici a zařídil tu nejlepší oslavu, kterou mu jeho rozpočet dovolil.